Jak dlouho se znáte s Ondřejem? Už asi 7 let, No. po dobu našeho studia na gymnáziu. Jak dlouho spolu cvičíte? V lednu to bude rok. Myslím, že u mě můj progres velice velký, který začínal na opravdu nízkých váhách a dneska už ta obrovská rámce. Ty Ondro, a co je vlastně ten tvůj ultimátní goal? Tak jako původně to bylo, že chci zlepšit jako svoji postavu, že? Samozřejmě jako každý v mém věku. A teď už je to jenom taková jako zábava, hlavně dostat nad svoji hlavu vlastní váhu a cvičit nějak pro život nebo tak nějak jakože. Co se dá využít v životě? A zvednout svoji váhu nad hlavu, to znamená, kolik chceš zvednout? Tak zhruba 75 až 80 kg teď. A kolik jsi schopný zrovna teď v tuhle chvíli? 65-70. Ok, takže to není zase tak daleko, Není ale... to zase tak daleko, ono se to zdá, tam už každé kilo, půl kilo hraje roli. Takže teď pojedeme 75? Jo, pojedeme 75, přiblížíme se k té tělesné váze, což je teď 77 kg plus minus. Začal chodit v září, jak jsme dělali nábor jakoby do kroužku, do spírání, tak já si myslím, že on nějak viděl tu nabídku. Vlastně on v silovém sportu říkal, že se pohyboval a chtěl začít spírat. Uviděl plakát, že tady máme spírání, tak přišel a já jsem uviděl talent, tak jsem hnedka po něm skočil. Už to není síla. Dneska prostě. Dneska je dostat nad hlavu vlastní váhu v plánu a víc. Povede se? To se uvidí. Se hodně blížíme k tomu milníku. No a ještě ty 2,5 kg, budu zkoušet skočit, když to 77,5 hodin tam 80, je to risk, ale kdo neriskuje, nic nezíská, že jo? Zlepšuje se, je to talent, všechno má svůj čas, tělo si musí zvyknout. Nemůže člověk prostě v lednu nedělat nic a v prosinci zvedat 150 kg. Dneska jsem rozbitý.
Jak ty jsi rozbitý? Co jsi včera dělal? Jsem necvičil. A žádné kardio. Nechcete si udělat YouTube kanál na cvičení? Nebo to máme kalkulovat? Nevím, tak jdem na pizzu. Nebo zaplň, já mám nápad, uděláme si vlastní pizzu. Dáme nějakou tu Gaines pizzu, Gaines pizzu, jo? kde bude jenom maso, sýr a rajčatový prochází. Tak zhruba tak hodně plátku. Čím víc, tím líp. Masa není nikdy dost. Jako nemůžete to jíst každý den, že jo? To je tak jednou za čas. Tak ještě dáme klasický ejdam, protože jsme Češi. 30%, ten největší odpad, ale taky nejlevnější. To bude pizza pro nabírací fázi. To je zimní období, kdy můžeme jíst prakticky co chceme, protože na jaře to vysekáme, že jo? Do těch plavek. Dobrá? Vždycky jsem byl pizzový typ. Tak jo, tak progres na dřepu je nějakých 10-15 kg. Mám 150. Na přemístění nějakých 10, takže 90 kg a trh tak 5-6 kg, 65. A ten náš původní gól? Ten už je překonaný tak o 10 kg. Ale je nějaký nový gól máme? Co nejvíc na závodech. Co jsem to viděl za papír u Davea Lastova? To je přihláška na soutěž vyspírání. Asi bych to měl vyplnit, protože závody jsou za necelý měsíc. Celostátní karanténa, opatření, které nemá v Česku obdoby. Situace je vážná, takže ty naše opatření jsou skutečně na místě. Co Ondro, co říkáš na nedávné události? Je to nějaké ten těžší, ta korona je všude, vole, i v těch dřepech. Zavírají fitka. Všichni zavírají všechny fitka. No ale co budeme dělat, když zavřou fitka? Neboj, když nemůžeš do fitka, musí fitko k tobě. Záložní plán. Koupím si fitko do I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of amatéru. Čo, asi buchne airbag, tak máš nohy v prdeli, no. Tak ho vypni. the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my Máme 147,5 kg. Plus přijde ještě osa, tak budeme mít tak 160. be obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joe, I ain't gonna lie. Takže tam bude. No, když se rozloží 4 palety vedle sebe, to bude tak akorát. Fajn. Tak Ondro, příští týden v tvém home fitku. Si vezmete tepláky a mikinu, tak jo. Ahoj. Ahoj. Budeme stavit platformu, ale tak 3 hodiny, než začne pršet. Hello. Hello. Tady jsou policajti, a to se baví s lidmi bez roušky, držte to. Tady bude naše platforma. Takže tady z toho musíme postavit. Něco, co bude připomínat platformu na cvičení. To není dobrý. Takže jsme nezačali v 11. Chtěli jsme vyrovnat 6 bodů z 10, 5 z 9. Nejhorší, když přešel.
je dobré. Ideál. Dobrý den. Kinový účes, Ondro. Ne, jsem spadl pod sekačku. Čím méně vlasů, tím víc síly. To je přímá úměra. Marci, já roušky nic jako, ale 2 metry, je ti to jasné? 2 metry, vole. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. To je pohoda, co to ne? Život. This shit hot ignition. Yeah, don't give me facts. Vegan power. Během korony jsem cvičil doma, samozřejmě. Zubl jsem 3 kg plus minus. Síla zůstala, tak je to dobré. Se snažíme nějak nabrat zpátky. Teď akorát je škaredé počasí, tak musím zase chodit do fitka, to nevadí. Tady se dají tahle lepší PR-ka. Závody budou někdy v září, jsou posunuté září říjen, které měly být v březnu a kvůli koroně byly zrušeny. Jak to vidíš se svýma dlouhodobýma goulama? Nevím, dneska se pokusíme překonat nějaký ten nadhoz. Zkusíme se dostat na 90 kg. Nadhozu, když vážím nějakých 76,5. Já to ladíme a je to tam. Co, Ondro, jak vnímáš cvičení teď s odstupem času? S odstupem času to vnímám jako nedílnou součást mého života. Náplň mého volného času. A když nemůžu cvičit nějakou dobu, tak si připadám psychicky v prdeli.